Hlavním dodavatelem surovin pro školu vaření s Honzou Krobem je Makro České Budějovice. Honzo, už točíme. Vítám vás u dalšího dílu školy vaření. Vítám vás na chalupě na Peci, kam mi pozval můj kamarád Radek. My se jedeme na velikonoční prodloužený víkend a tím pádem, že musíme točit a televize nepočká, tak vás vezmeme sebou. Udáme si něco pěkného, tady na kachlových starých kamnech. Velikonoční sekaná, pár kopřiv, uvidíte, bude to senza. A potom si udáme ještě jeden recept, ten zase bude příště, jehněčí kotletka. Myslím, že se máte rozhodně na co těšit. Máme tady takovouhle senzační kachlovou pec, nebo chcete-li kamna, a na těch si to my dneska spoukneme. Jak jsem říkal, dneska si udáme takovou velikonoční klasiku. Bude to sekaná, ale zase si ji uděláme trošičku malinko netradičněji, jak jste zvyklí v našem pořadu. Nebude to úplně klasika, klasická šiška, ale zase něčím malinko pozměněná. Co budeme potřebovat? Určitě mletý maso. My jsme si nechali namlít hovězí a vepřový. V poměru tak zhruba 2/3 hovězího, 1/3 vepřového masa. Cibule s česnekem, 2 vejce, medvědí česnek, samozřejmě kopřivy, máme velikonoce, takže jsme si na zahrádce trošku natrhali. Hrubozrnnou hořtici, rukolu a sůl. Jo? Udáme si k tomu petrželový brambůrky nebo bylinkový brambůrky. Ty si uvaříme v celku, ve slupce, dáme si na ně trošku másla, pár bylinek, bude to žůžo. Jako první si musíme nakrájet cibuli a česnek. Cibul si dáme najemno, česnek taky. Jo? Takže na tohle množství, co my máme, budeme potřebovat asi takový 2 cibulky. Cibulku máme a sekneme si česnek zase úplně najemno. Dám ho na plátky. 3-4 stroužky. Tak. Cibulku s česnekem smíchám s naším masem. Přidáme tam, jak jsem říkal, kopřivy. Máme tady čerstvě natrhan ze zahrádky, takže pár kopřiv jenom na to ovonění. Určitě sůl, vůbec se toho nebojte, tý soli, ta sekaná, pojme celkem dost. Já často dělám ještě, když si třeba dělám doma, tak dělám zkušební karbanátek, jo? Hodím si ho na indukci jenom a udělám si zkušební karboš, abych věděl, jak to vlastně chutná. Tak, když tam máme sůl, přidáme hrubozrnnou hořtici, bude v tom hezky vypadat, jo? 2 vrchovatý polívkový žíce, takhle. Výborně. Nakonec přidáme 2 vajíčka a můžeme to promíchat. Vejce máme, teď potřeba ještě trošičku připepřit. Zase barevný pepř. A celý to spolu promíchat v jednu hladkou hmotu. Jo, ty vejce nám to malinko povolej, takže vůbec se toho nebojte. Ta hořčice rovněž. V dalším kroku je potřeba rozprostřít si sekajdu na fresh folii, jo, na potravinovou folii. Hnedka uvidíte proč. Takže asi takhle rovnoměrně, důležitý, aby to bylo. Ne zas moc silně, aby se nám hlavně tak široký, jak máte plech, jo, nebo pekáč, nebo v čem to budete dělat. Takže já to rozprostřu. Klidně si můžete namočit ruce, kdyby se vám to lepilo, ale jsou v tom ty vejce. Rozprostřeno máme, já použiju pancetu. Sušená italská slanina. Jak jsem říkal, obzvláštníme si to, že to nebude už jako klasická sekaná, jakou znáte. Máme ji tu také natrhanou teda, ale krásně rozprostřeme. Říká se, že do pravý sekaný, velikonoční, by mělo vždycky přijít alespoň 3 druhy masa, jo? Tak dejme tomu, že jsme to nějak tak dodrželi, máme tam hovězí, vepřový a tuhle tu pančetu, tak si myslím, že by se to teoreticky dalo brát jako 3 druhy masa. Nakonec tam dáme krémový sýr, takový 2 žíce a pomažeme pěkně tu naší sekajdu.
Jako poslední dáme už notoricky známou surovinu medvědí česnek. Já ho tam jenom takhle trošičku nahrubo, fakt nahrubo, ho tam také nandám na to. On nám udělá nádhernou mozaiku. Pěkně, vůbec se nebojte ho tam takhle nadělit. A když máme hotovo, tak to zarolujeme. Proto tam je ta fresh folie, s tou se to nepeče. Tak a teďkon takhle pěkně, opatrně, zarolujeme tu naši sekačku. Teď máme ji v té folii, ta nám nádherně pomůže jako takový přenašeč. Takže dáme do pekáče, jak jsem říkal, ideálně fakt na tu dílku toho pekáčku, který máte. Otočíme, tohle už nebudeme potřebovat. Na dílku nám vyšla úplně nádherně, je to krásná šištička. A dáme ji pec, tím, že tady máme tyhle ty nádherný kachlový kamna, tak my ji dáme dovnitř, do týhle tý famózní senzační pece. Tak. No a jak jsem říkal, 50 minut a jdeme servírovat. Sekaná už bude za chviličku, dáme si teda provařit brambůrky. Jak jsem říkal, jenom pěkně čerstvý brambory a hodíme je vařit. Uvaříme je ve slané vodě do měkka. Nakonec přidáme bylinky, trošku másla a máme hotovo. Přebytečnou vodu nechám vyvařit, chviličku je nechám na sucho, přidám máslo, trošičku, máme tady čerstvý, místní šumavský, pažitka a petržel. Tak, pěkně hezky bylinky, je jaro, k tomu to patří. Máme hotovo, jdeme si to naservírovat. Tohle je teplíčko. Tak, senza. Au. Ještě je to horké. Pár těch krásných brambor. Oni se nám nádherně, podívejte do toho hrnce, okoupali v tom másle, jo. Takže úplně dostali jedinečnou chuť. No, asi tak nějak takhle. A k tomu bych doložil naší sekajdu. Paráda. No to je bájo. Tak. Nějak takhle by to mohlo vypadat. Je to naše velikonoční sekaná. K tomu jsme si udělali bylinkový brambůrky. Naplnili jsme ji Philadelphia pančetou. Doufám, že si to doma vyzkoušíte, protože to je nevšední varianta klasický sekaný, kterou doma děláte. A rozhodně vám zachutná, je to jedna, dvě. Takže díky moc, že jste se dívali. Příště zase tady na chalupě na peci. Já se na vás těším a mějte se krásně. Samozřejmě, kdyby něco, www.tvj.cz. Hlavním dodavatelem surovin pro školu vaření s Honzou Krobem je Makro České Budějovice.